představit a dneska vám představím hol na rohlíky. Včera jsem byl u Čongu a koupil jsem tam i když byly 4 týdny starý, ale to je jedno, ve slevě za 0 korun housku. Umíte si to představit? Je úplně dokonalá, můžete si s ní spát, hrát, můžete jíst. Ale ve skutečnosti to bylo úplně nutný, jak nějaká psí sračka. Ho! No, já stojím někdy. Když je hra, tak to sežerete všechno, víte? No, z čeho mám ty špeky samozřejmě, jako zežeraný, ne? Jasně, že zežeraný. Ale prosím vás, to nejsou špeky ani. To ani nejsou špeky, to jsou svaly, víte, to jsou svaly, mega velký svaly, jo? V příštím díle, nebo vlastně můžeme v tomhle. Včera jsem byl, teda ty vole, předevčírem jsem byl nakupovat v Tesku. Neumíte si představit, co tam bylo za pitomce. Měli jsme tam miliony jídel, vlastně 5. No ale koupil jsem si něco dokonalýho. To budete čubrně. Kde to mám, pane Bože? Tady ty dokonalý bramburky, mohl by se s nima přežírat celou noc a mohl by se s nima dělat Bůh ví co. Vidíte tu roudu? Reklama nebude, žádná reklama nikdy nebude, nikdy. Ale víte co? Nic! Protože jsem tady šopaholik ještě k tomu, jako šopaholik. Nepojďte si mě šopaholik Nikol, já vůbec nebudu nikdy kopírovat šopaholik Nikol. Tak vám, ať si tam točí nějaký make-upy a tohle. Tady to je šopaholik David, který nakupuje u Čongu. Jo, a v Tesku a je to tam úplně dokonalý a ve slevách. Ale jenom ve slevách. Jinak je nejlepší popelnice. A prosím vás, takže tady si můžete prohlídnout modrou uličku. Ale znáte to, třeba by se mohl kopírovat Petr, aby se na to celé na celý nalil. Ale to vážně tady uklízet nechci, jako, chápete, jako mě. Nebudu vám tady uklízet nějaký debility. Ho. Ale rád jsem vás nevysypala, aby se mi trošku nabily špikačky, jo. No tak, co dělat, když nemůžeme jíst rohlíky? Prostě rohlíky jsou bezva a já tady musím mít nějakýho Čongu, housky za 0 korun, ale... Rohlík. Vidíte? Nevím. Tak a těmi kanavinami nemohu dát holy. A prostě všechno se existuje, takže... Děkuji.